Čágo, já jsem Papi a vítám vás u 8. dílu Let's Play tady z Hardcore modu. Tenhle díl už by měl být teda poslední, protože na streamu jsme si připravovali nějaký věci. Kdo neviděl stream, tak se ještě klidně určitě podívejte. Máme tady nějakých pár potionů, který si určitě vezmeme sebou. Já se ještě chci nejdřív vrhnout na nějaký enchant, protože jsem dobu AFKoval tady na Fish Farmě, máme 39 levelů. Jediný, co se mi kloudního povedlo vylovit, tak je Featherfalling 4, tu si určitě dáme na boty. Já to tady jenom takhle rychle enchnu. Unbreaking 3, Fire Protection a Respiration, super přilba. To si myslím, že asi ani nebudeme měnit, ani dávat dohromady s ničím. Podíváme se tadyhle na kalhoty, Fire Protection 4, to je super, takže ty bychom si mohli spojit rovnou a ještě si enchnem botky. Depstrider, no, to mě zrovna úplně Fire Protection, tak jo, to je úplně akorát, co já bych potřeboval. Takže tohle to dáme dohromady, tohle dáme dohromady, tu přilbu ani ne. Takže takhle, takhle to nedám. Fire Protection 4 a Unbreaking, to by šlo, takže máme Kalhotos. Tadyhle si přidáme ještě Featherfalling 4. Já si myslím, že Diamond Armor je tak nějak jakože ready. Není to žádná sláva, mohlo to být ještě o něco lepší. A já jsem si chtěl ještě něco udělat. To asi všechno, teoreticky. Já si jenom tady trošku poopravím kru... už je moc. No. Tak já si pro jistotu ještě vycraftím jeden obyčejný krumpáč, kdyby náhodou se tenhle ten rozbil. Se omlouvám, že trošku chraptím, je tomu dost možný, já jsem před chvíličkou stával, tak jsem takový ještě v rozpoložení. Takže si jeden ještě pickaxe tady vyrobím. Zbytek můžu si uklidit, 64 bloků hlíny je možná akorát, ale já si vemu radši víc. Radši víc než míň. Tady nějaký jídlo, tohle už nebudu potřebovat. Určitě si nesmíme zapomenout vzít tadyhle Eye of Ender, zlatý jablka. Ty jsou důležitý, tohle úplně nebudu potřebovat, lopatu jo. Tak já si vycraftím diamantovou. Musím udělat takový důkladný přípravy na draka. Takže šup. Takže si mám takhle jednu diamantovou. Ať jsme ready, tohle to tady můžu nechat. Jabka mám určitě nesmím zapomenout ty potky. Takže strenčka, tady poison, a ještě jsem si stihl vyrobit poison of slow falling z těch phantom membrane, padá z těch fantomů, to je z tohohle. Se mě naštěstí podařilo. Já si myslím, že jsme jinak ready. Jsem ještě tady rozmnožoval krávy, takže možná si jich tady pár ještě takhle zabijem, ať máme víc masa. Jo, tady není flame. Nevadí, takže já to dám ještě asi rychle vypít potom. Ať máme, jo, mám tam flame, tak jo, ono se neopeklo všechno úplně. Takže já si to tady poberu. Vemu si jenom to opečený maso takhle sebou. A můžeme se vydat do nedru. Běž krávo, no tak, vy jsi hloupá. Tak umři. Hodná. Se mi tady právě ještě množila tak a tak, takže ono se to... Tak, tohle to už tady můžu nechat, tohle to si vezmu s sebou. Nevím, jestli něco potřebuju. Ještě. Jakože snad asi úplně ne. Featherfalling 4 mám. Torčky úplně nepotřebuji. Potřebuju ten Potion of Slowness. Nebo slowness, slow falling. Tady jsou ty slash potiony, já si vám ještě klasy jabko do ruky a tak. Takhle si to tady nějak musím připravit, abych věděl, kde co mám. No, jo, sheep mám tady, to je v pohodě. Si jich pro jistotu asi vemu víc, znám se. Infinity tam je. No, já myslím, že jsme ready. Takže já se jdu přemístit k portálu a pak se budu hned hlásit. Jak můžete vidět, už se blížím tady v nedru do portálu k portálu do Endu.
No a za chvilku to vypukne, já se na to vůbec necítím, jakože fakt vůbec ne, ale musíme být stateční a toho draka přece musíme zabít. Tak, kde mám, tady mám Eye of Ender, takže tup. Já bych tam nerad zahučil hned. Tak, portál je ready. Ach jo, úplně z toho nemám fakt dobrý pocit, jakože fakt nemám. No, potiony, nejdřív se budeme snažit teda zničit asi ty věže, které nejsou obehraničené tímhletím a pak to nějak doladíme, no snad to prostě dopadne, já tam jdu a jdem se nechat zabít drakem. OK, to bylo rychlý. Tak, drakový hilty už se hned tady načetli. Tak, teď se jdeme odsaď vykopat nahoru. Možná to bude chviličku trvat. Já jenom doufám, že mě nebudou obtěžovat moc endermeni. Ať z toho něco taky máme. Tak já beru luk do ruky. Támhle je hned první. Zkusíme se střelit. Výborně. Tadyhle ten na ten nevidím. Támhle je další. Nevím, jestli se mě povede hned ho hitnout. Tak to bylo hodně málo. Oh. No, drak je docela nebezpečný. Je, hned jsem si snět jablko, nevadí. Tak, pouchni. Naštěstí jich tady není moc, tech. Hop, pouchni, tak, výborně. Oh, no, bude to asi těžší, než jsem si myslel. Tohle bylo pěkně blbě střelený. Asi tam ještě tak vyskáču, yes. To bylo dobrý. Au. Výborně, ještě tamhle. Nech mě draku. Wow. Tak jo. Tohle úplně nevychází podle mých plánů. Výborně, bouchlo to. Ještě tadyhle tu nahoře. Nevadí. OK. Jdeme na to. Rychlo. No, tak tohle je blbý. No, naštěstí ten Featherfalling zachránil docela. Já si ty jabka hold někam dám sem. Nechce se mě papkat úplně takhle. Já bych ještě chtěl zničit tadyhle ten portál, nebo tenhle tu. Nevím, kde ono to bylo. Myslím, že tamhle. Ne, to je tamhle ta. Věža. Yes, je to dole, takže tohle vyšlo. Tak, najíst. Já si vypiju asi ten potion of slow falling, ať nás tady ten drak úplně nezničí nějakým pádem. Hrozně se tady bojím. Tak, lopatu, šup, rychle dolů. Dobře, na tohle kašlem. Vylezem si sem. Hopsa hejsa. Já myslím, že tohle to bude všechno, dojde úplně dobře. Snad se nám ho podaří zabít. Pro jistotu pak ještě hned vyhodím nějakou tu potku si na sebe, aby jsme úplně... A já si to teda odkop, protože... Jej, on je tady ten. On je obyčejný, no tak nevadí. Tak. Oj. No, tak málem byla smrt. Tak tohle ještě tadyhle jednu a to je všechno? Je to možný? Asi jo. Takže nechce mi ten drak to tady. No, ještě Enderman do toho. Tohle vůbec není v pohodě. Umřu, nechci umřít. Zlatý jabko, prosím. Proč po mě jdou ty endermeni? Uf.
No, tak nějak jako tryhardím to tady jak blázen. Samluvám, že to moc nekomentuju, ale fakt se snažím přežít. Docela to tady jako nedávám. Oni endermeni jako to tady dost stěžujou, tu práci s tím drakem. Tak. A tohle už byla snad poslední. Tady zkusím přikrčit. Snad už je to poslední, takže budeme zkusíme si hitnout draka. Tak pojď, bráško. Bych nejda teda Endermana hitnul. Jo, abych na něj teď musel mečem. Tak to nevadí. Tak, au. No, tyjo, tohle to nebude v pohodě, tohle nebude v pohodě. Au. Tak to ne, chlapci, tak to ne teda. No, jsem z nich nadšený, au. Nechte mě, chlapi. Já potřebuji si tady popovídat s drakem. A jsem mrtvej, sakra, zabil mě Enderman. A lidi. To je škody. Ty Endermani, no, já jsem si mohl třeba vzít na sebe hlavu dýně, ale ach jo. Kurňa, všechny věže dole, ale zabil mě hloupý Enderman, draka už bych asi zabil. No jo, no, tak bohužel, snad někdy příště, třeba dozdáme další sérii, nebo nějakou společnou s někým uvidím, takže bohužel jsem zemřel, i když jsem to nečekal, už jsem si docela věřil teďkon, no nedá se nic dělat, no. No nic, tak jo, lidi, tohle je konec série, místo této série můžete čekat samozřejmě společnou sérii s Nelim, bude se jednat o mapu Diversity a já už to asi nebudu dál okecávat, no. V sérii jsem si samozřejmě užil, bohužel, jak jste viděli, tak to nedopadlo, no. Teď jsem zklamaný, ale nedá se nic dělat. Tak jo, lidičky, každopádně tohle to už je asi všechno, díl teda bude krátký, ale pokud se vám videjko líbilo, určitě dejte ten like, já budu mega moc rád a uvidíme se u nějaký teda nový série. Tak se mějte hezky, užijte si víkend a čágo.